Hold up. Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videa z Railcraftu samozřejmě, kde stavíme naší kolonii a už jsem nabral 3 členy, 2 jsou slečny a jeden je, už se známe díl přes streamy, když jsem streamoval a tak podobně, takže tyhle 3 lidi a ještě jeden člověk, který se teď přihlásil. Takže už vlastně budeme mít 4 kolonisty, hodnosti rozdělím. Asi začneme všichni na jedné stejné hodnosti, teda kromě mě, protože nechci, aby třeba jeden byl větší hodnost a potom oni by se asi to, ale to asi ne. Takže dneska opět jsem hlasoval, mám tady nějaký ty, udělal jsem si ironové věci. Takže mám tady jako dost diamantů, ale to si nějak ještě nebudu ani využívat, už mám jistě tak lahviček. A dneska se vrhneme do dalšího stavění nějakých baráčků, ale teď musíme vlastně nakopat ještě nějaký suroviny. Ale co jsem tady udělal? Zasadil jsem tady plodiny, tady je mrkev, tady je pšenice a jinak teda už jsou všechny políčka normálně klasicky udělaný. Tady jsem udělal zatím cestu. Víte, že ty cobblestony, třeba nějaký cobblestone vypadá jinak, že tady třeba větší kostka tady není, jo, takže úplně super, jak je ten textčopek vymyšlený. Tady jsem udělal informační desku, která vlastně tady je, že nevolníci a podaní musí odevzdávat 50%, což je, když si třeba udělá políčko, jo, tak 50% je tohle, jo, že mi musí prostě dát tady to, co dá tady z té úrody, tak to mi musí vlastně odevzdat a bude to odevzdáno do nějaký truhly, kde se to bude schovat třeba na horší časy, když třeba nebude nějaký jídlo nebo tak podobně. Já jsem si teda zabral tenhle dům, tady už mi někdo udělal nějakou věžičku. Tady budeme muset udělat nějaký chodník, protože tohle je strašný, ale my potřebujeme hlavně andezit, tady se tady koukneme do Extreme Hills. Já si teda zapnu fly, aby jsme tady nemuseli šaškovat dlouho. A tady máme hned pumpkiny, nice, takže budeme mít další plodinu na pěstování. Což je paráda, vypadá i docela pěkně, takže by to mohlo být krásné osvětlení. A máme hned tady. Ne andezit, diorit. Ten máme hned tady takhle, že nemusíme nikam do hlubin, což je paráda. Budeme ho se ještě muset vypálit, ale tak to je druhořadá věc. Tak uvidíme. Dneska asi uděláme ty malý baráčky, protože na to není potřeba tolik dioritu. Takže ani se ten diorit vlastně nemusí vypalovat, což je taky fajn jako vlastnost toho bloku, že ho nemusíte vypalovat. Jak už jsem přišel na další stejky, protože tam to jsem už snět, to co dostanete vlastně na spavnu, to už pro mě je úplně fuč. Já si myslím, že bude tak úplně stačit. Tak. Budeme si, že musím tady přesunout samozřejmě ty kraťáky, to je strašný. Máme ho stáky, což je úplně paráda. A ještě jsem vyměnil dveře. Tady všude jsou, no tady ještě, tady dvě ještě ne. A tady vidíte dveře. A začneme tam s tím. Začneme to takhle dělat. Začali jsme tady s tím barákem, tak půjdeme postupně. Tady vlastně jde o to, že jenom se odstraníme. Tady taky jsou ty dveře. Odstraníme tady ty zítky. A nahradíme to klasickým dioritem a může to být vlastně i v tomhle stylu, že nemusíme předělávat celý barák. Ten můj barák bude takový honosnější, že jsem prostě tady zakladatel vlastně, tak budu mít barák celý z andezitu.
ale tady bude mít jenom barák takhle z půlky andezitu. A asi noví obyvatelé kolonie budou začínat jako ty nevolníci a budou se muset propracovat vlastně nahoru. Takže to bude takový hodnostní ten hodnostní růst. Tak. A tady krásná i vyhlídka, takže to mají taky docela dobrý. Tady taky můžou nějaký trůly. Ono to je docela i velký zevnitř, takže si myslím, že nebude nějaký problém. Že by to úplně vadilo. Ale jak říkám, třeba začnu na tomhle malém baráčku, jo, a vypracujou se třeba na tenhle baráček. Tady ty třeba větší baráčky bude mít rytíř, šlechta a tak podobně. Já vím, že to je takový, jak to říct. Ale aspoň je ta série v něčem jiná, že budeme prostě mít nějakou hodnost tady. A vlastně vy se budete muset propracovat vlastně v té mojí kolonii, můžete být součástí vlastně i videa. Takže tak, tady třeba bude jeden ten a hned použiju vlastně cobblestone na dodělání tady cesty. Já začal to dělávat tady. No jasně. To z mě tam přišla plet. Plet se tady, ne? What the fuck? Hej, tak vidíte jí. No, konečně odešla prostě, ona. What? Tupě retardovaná, tato. Hej, ten baráček je zajímavý. A tím, že je takhle v zemi lehce. Tady teda... Tady můžou být schody, tady může být schod. Máme cobblestone-ovej. Tady můžeme takhle aj udělat. Samozřejmě tady ještě bude nějaká jedna deska, která by mohla být někde zde. Kde budou nějaký pravidla. Který... Budeme dodržovat úplně všichni, nebo respektive všichni. Tam bude... Se budou dodržovat pravidla. Který nebudu budu mít já pravidla, jako panovník. Potom ten pode mnou, teď nevím, koho jsem tam dal pode mnou. Myslím, že šlechta tam je pode mnou. Tak ty zase budou mít svoje pravidla. Jo, a já budu řídit vlastně celou vesnici, nebo celou kolonii. A ti další budou mít na starosti ty pode mnou. Ty pode mnou, takže vždycky šlechta bude mít na starosti rytíře, rytíř bude mít na starosti to, bla bla bla. Kromě toho, že měšťané, jsem tam nedal měšťany, jsem tam nedal. No to je jedno, prostě nebudou mít na starosti... tady to spadne. Každý nebude třeba mít poddaný na starosti nevolníky, to asi... Jako je to možný, že by to mohlo takhle být, protože když si to vezmete... Tak ty poddaný jsou větší už, ty už třeba mají nějaký střední baráček a mohli by se starat o ty, aby dodávali ty tu, aby dodávali tu úrodu mě. To vyšlo. Uděláme nějaký takový úkoly. To by mohlo být dobrý docela. Tak jsme teda ušetřili docela dost cobblestone. Tady trošičku se začíná rýsovat. Tady napojili na nějakou cestu. Tady klidně můžou být schody. Tak. Tady taky může být nějaká deska nebo něco takového, protože tady máme takový volný místo. Tak, překopeme další. Baráček, už se nám to začíná trošičku rýsovat. Samozřejmě to nedělám opět do detailů, protože na co do detailů, když je to stejně schovaný. Tak. OK. Tady to je zase baráček bez ničeho vlastně, bez žádný rozhledny. Takže to může být úplně ten první baráček. Tady to je vlastně stejný baráček, ale že to má rozhlednu. Jo, takže ta vesnice je už taková upravená na ty moje potřeby. To, že už nemusím tady prostě toho tolik toho představovat. Máme další baráček. Třeba takhle.
dáme i pokoreň takhle na dveře. Tady teda můžu dát takhle schůdek. Jo, to by bylo docela dobrý. Máme ještě tady 18 andezitů, takže představím jenom tady třeba část toho, aby to bylo připravený dál. Tak, jak jsem udělal tady podlahu? Jsem nechal normálně s oukem, jasně. Jsem normálně nechal, jasně, jasně. Tady to uděláme takhle, tady normálně bude cobblestoneová cesta, to se nebude měnit. Tak, tady teda uděláme cobblestoneovou cestu, nevím proč tam teda byly schody. Já říkám, ono to generování té vesnice někdy zaráží. Tak. Ale je důležité, že jsem všude dal dveře už. Protože. Tak, máme. To zatím takhle. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Víc nemáme dioritu. Ani teď nepůjdeme už natěžit. Uděláme. No vlastně musíme jít ještě natěžit. Musíme ještě natěžit na tu desku. Tady taky vidíte, kolik toho místa tady je. Tady je udělaná cesta, ale nejsou tam baráčky. Takže můžeme akorát udělat další baráčky, nebo respektive vy si vlastně uděláte další baráčky, co já, vy si vlastně uděláte vlastní baráček, ty co budou vlastně mít výš. Zatím jsem teda udělal, že musíte odevzdávat úrodu, já jsem chtěl zavít i peníze, ale každý má málo a nějak se tady nevydělává zatím, protože ještě tady práce nejsou, ale budou prej, takže jako ono by se jednalo asi o $1 třeba nebo něco takovýho. Ale jako chci napodobit ten středověk, proto už mám i středověký textřupek. Ale že to chci prostě napodobit, jak to bylo ve středověku. My jsme se o tom učili ještě na základce, to tak je, jak dlouho to bylo. 4 roky, 4-5 let. Nějak 4-5 let. Takže 3 roky jsem byl na střední, jo jasně. No, takže to bylo, to jsme se ještě učili na základce, v dějepisu vždycky. A dělali jsme nějaký projekt na to jednou, právě na tohle. Tak, uděláme teda tady tu desku tady, anebo tady uděláme, tady uděláme. To bude asi nejlepší nápad. Mám nějaký dirt grave. Tak to uděláme tady. Necháme tady 3 místa. Jevčky, to není polišet. To není polišet, prosím, to vypadá. Tak, to vypadá líp polišet. To používám vlastně od nový 1.8. A používám víc. To je moc. To se mně nelíbí takhle dlouhý. Tak klidně necháme víc místa. Tak, to nemusí být jakože nějak extra velký. Tady vždycky budou ploty, kde budou třeba, já nevím, ukazatele nějaký, jo, aby to vlastně bylo takový fajn. Tak, já si přinesu cedulky, kterých tady moc nemám, ale my uděláme rovnou. Já budu mít potom muset za úkol natěžit nějaký suroviny, protože jich moc nemáme. Co se dovoluješ ty? No je to ono totiž noc, no, já jsem to zmínil. Proto to takhle je. Jsem mohl aspoň udělat nějaký boty. Vysoký, vypadá jako středověký boty. Tak, máme 14 cedulek, což je fajn. A tuhle pojmenujeme. Microphone activated. Já se na TS-ku, ono to možná slyšet. Tam nebudu dál hvězdičky. Microphone muted. No, to ví, to slyšíte ty hvězdičky. Tady dáme. Pravidla Brisgard kolonie. Brisgard je jinak virtuální město
na jedné hře, taky středověký hře, takže vidíte, že prostě jsem to našel. A je to vlastně všechno středověký. I takhle ten textřípek vypadá pěkně. Bylo by dobrý, když budete stavit barák, kdybyste si třeba tenhle textřípek stáhli. Jmenuje se to normálně Chroma Hills. Jo, to si to můžete normálně stáhnout. A tady teda napíšu potom nějaký pravidla, ale to si necháme do příštího dílu, protože nechci dělat nějak ty díly delší. V příštím díle už tady snad budou nový baráčky, který si vlastně postaví ty nový kolonisté, kterým dám nějaký hodnosti, ne ty úplně první. Když už jsou vlastně mezi těma prvníma, tak dostanu nějaký vyšší hodnosti. A budeme tady teda zase předělávat tady ty, tady ten baráček, dopředěláváme. Jo. A potom nás čeká tenhle větší barák. Ještě tady máme jeden větší barák a potom takový malý baráčky. Ještě tady uděláme nějaký velký barák zde třeba. To je taky takový obdelník. Ale do příštího dílu se na vás teda budu těšit. Určitě přijďte na server, všechno máte v popisu nebo v poznámce. Budu se na vás těšit, mějte se krásně a zatím čau čau.